Dámy a pánové, vážení diváci, máme tady dvě sluchátka, bohužel jenom dvě. Jedna z nich se jmenují Sennheiser Momentum True Wireless, druhé z nich se jmenují Beoplay E8 2.0. Původně jsem doufal, že budeme dělat srovnávací recenzi 4 sluchátek, jenomže bohužel Power Beats Pro se nám někde zdrželi, už 3 měsíce na ně čekám. Rovněž tak připravované nové Sony VF1000 XM3, na které se velice, velice těšíme, také nejsou, také čekáme. Přijdou bohužel asi až na podzim. Nicméně podíváme se tady zatím na tyto dva modely. Před sebou máme modely výrobců, kteří vyrábět sluchátka umí. Firma Sennheiser dělá jedny z nejlepších sluchátek, které znám, jedna z mých oblíbených firm. A druhá je Bang & Olufsen, konkrétně Beoplay E8, což je firma také velice oblíbená. Já jsem osobně spíš fanoušek Sennheiserů, protože jsou takové basovější. Na druhou stranu znám spoustu fanoušků Bang & Olufsen, kteří vyrábí sluchátka, která jsou blíž referenčnímu podání. V případě těchto True Wireless sluchátek musím konstatovat, že přece máme mimořádně zajímavé modely. Pokud si budete klást otázku, jestli jsou lepší než AirPody, tak řeknu o mnoho lepší. Každá ta sluchátka jsou trochu jiná. Podíváme se nejdřív na ten model, který mám od sebe nalevo. Sennheiser Momentum True Wireless. Toto jsou sluchátka, která dostanete v neobyčejně dobře vypadající krabičce. Tohle je pravděpodobně nejkrásnější nabíjecí krabička, kterou jsem viděl, potažená látkou. Otevřete si je, máte tam krásné velké špunty, které se zasadíte do uší, sedí velice pohodlně. Balení dostáváte celkem 4 sety utěsňujících gumiček a izolují velmi dobře, přestože nemají aktivní potlačení šumu. Řeknete si, stojí přes 7000 Kč, nemají aktivní potlačení šumu. Nemají, jsou dobře zaizolovaná, fungují perfektně. Pokud jde o technickou stránku věci, máme před sebou sluchátka využívající standard Bluetooth 5.0. Frekvenční rozsah mají 5 Hz až 21 kHz, to znamená větší než standardně, je to skutečně slyšet, vrhají velice dobře. Používají kodeky SBC, AAC, aptX a aptX Low Latency, to znamená, že můžou fungovat jak z ekosystému Apple bezproblémově, tak i u Androida. Pro obě prostředí máme aplikaci pochopitelně, která se jmenuje Smart Control. Můžete se v ní nastavit chování sluchátek, jak se vám budou chovat, jak budou akusticky transparentní, jak se budou chovat při vysunutí, zasunutí do ucha a tak dále. To všechno funguje perfektně. A pokud jde o jejich používání venku, mají odolnost IPX4, to znamená, že jsou odolné i vůči stříkající vodě. To znamená, přichází podzim, bez problému si dáte sluchátka do uší a jdete, protože mají odolnost stříkající vodě, tedy dešti. Nicméně koupat byste se s nimi neměli. A teďka přichází ta zajímavá věc. Akustické podání. Tato sluchátka jsou podle mého názoru nejlépe hrající True Wireless sluchátka, která jsem kdy slyšel. Jsou to jediná sluchátka, která hraje jako velká sluchátka, taková to přes hlavu. Jsou středobasová, mají krásně prokreslené středy, velmi razantní basy, jsou nádherná. Podle mě se bude líbit většině posluchačů, protože většina posluchačů má ráda takový mírně přibasovaný zvuk. Ale Sennheiser tomu vyhoví naprosto dokonale. Používají 7 mm měnič, který zřejmě tomu dodává tu velkou razanci. A jde o sluchátka, která se dají nosit pohodlně celý den. Řeknete si, je super, zatím jsem tato sluchátka chválil. Máme tady nějakého zakopaného psa? Bohužel máme. A ten zakopaný pes je docela podivný. Narazíte na něj v rámci internetových diskuzí a týká se nikoli akustického provedení sluchátek nebo jejich funkčnosti. Protože ku příkladu, jejich link drží jak při betonu, ta sluchátka jsou téměř perfektní pro použití venku. Ale výrobci se nepovedla jedna věc a to nepovedlo se jim vyřešit úplně power management sluchátek. Ten byl předmětem časté kritiky, já jsem osobně upgradeoval firmware 2x v průběhu používání těch sluchátek. Zpočátku se objevovaly věci typu vytáhnete sluchátka z krabičky a zjistíte, že jsou nabitá na 70%. Ne na 100, ale na 70%. Ta sluchátka samotná by vám měla vydržet 4 hodiny a v okamžiku, kdy vytáhnete už taková jako podnabitá, tak vám vydrží jenom 3 hodiny, což je samo o sobě problém. Druhý problém je v tom, že sluchátka mají vydržet 4 hodiny maximum a krabička vám dodá 2 další nabití, tedy 8 hodin maximum. Jenomže ta sluchátka se vybíjí i v okamžiku, kdy jsou zavřená v krabičce, a to takovým stylem, že když je zanecháte na stole plně nabitá, tak za týden budou úplně vybitá. Jinými slovy, musíte se o ně starat. Ty updaty firmwareu vyřešily problémy s vybíjením do té míry, že ta sluchátka vytáhnete z krabičky nabitá, bohužel to samo vybíjení obalu se úplně nevyřešilo.
Je, co k tomu říci? Osobně si myslím, že tam pravděpodobně udělali nějakou chybu, která se nedá vyřešit úplně softwarově. Vyřešit se ten problém dá velmi jednoduchým způsobem. Prostě se k tomu budete chovat jako k chytrým hodinkám. Každý večer tu krabičku dáte na nabíječky a necháte ji prostě v nabíječce. Pokud je otázky ergonomie, sluchátka sedí velmi dobře. To ovládání je maličko zvláštní, protože vlastně pravé sluchátko slouží primárně k aktivaci hlasového asistenta, levé sluchátko ke spouštění a přehrávání hudby, což je takové trochu nešikovné, protože většinou to sluchátka mají naopak. Takže jste navyklí ovládat si hudbou pravou rukou, ne levou rukou, takže se na to musíte zvyknout. V rámci softwaru se mi nepodařilo objevit, jestli se to dá překonfigurovat, takže pravděpodobně ne. Pokud se podíváme na sluchátka Beoplay E820, tak vidíme promakaný, nádherný produkt. Ta krabička je naprosto krásná, je praktická, je takový oblázek, který se vřete do ruky. A přestože ta krabička je viditelně menší než u těch Sennheiserů a dá se líp strčit do kapsy, obsahuje ve skutečnosti větší množství energie. Vlastní sluchátka vám vydrží 4 hodiny přehrávání, ta krabička obsahuje 3 další dávky a dokonce tady vzadu máte LEDky. Máte indikátor nabití, takže vidíte, kolik nabití vám tam ještě zbývá. To je vyřešené naprosto dokonale. Opět jde o True Wireless sluchátka standardu Bluetooth 4.2. Mají frekvenční rozsah 20 Hz, 20 kHz. Jejich měniče jsou trochu menší, mají 5,7 mm. Akustické podání je typicky středové. Beoplay a Bang & Olufsen je charakteristický tím, že má zvuk blízký referenčnímu, to znamená, hrají velmi věrohodně. Nehrají basy tam, kde nejsou. Ne každý na to navyklý, musí na to upozornit. Pokud máte rádi referenční zvuk, budou vám vyhovovat daleko víc ty Beoplay. Pokud máte rádi ten přikreslený, tak asi ten druhý model. Osobně mi přišlo, že je to model sluchátek, který je výrazně vyzrálý, je to přece jen druhá iterace a má spoustu nádherných vychytávek. Tak například najdeme u něj indukční dobíjení. Takže v okamžiku, kdy máte například telefon Samsung, který má reverzní indukční nabíjení, a dojde vám energie někde na cestách, tak si spustíte reverzní indukční nabíjení, takhle na ní položíte krabičku a dobíjíte. Paráda, jednoduchost sama. Jejich podání je čistě středové, hrají velice pěkně, izolují zvuk docela dobře, o něco hůř než ty Sennheisery, ale docela dobře. Jejich v podstatě jediná drobná vada je určitá náladovost na signálu. Já nemůžu říct, že by nedrželi na signálu, to ne, ale mají prostě svoje dny. Jsou dny, kdy to je úplně perfektní, jsou dny, kdy vám vypadávají. Pro poslech doma nebo v nějaké místnosti je to naprosto v pohodě, při pohybu v městě se může stát, že tam k nějakému výpadku dojde. Další zvláštnost, kterou jsem na nich našel, je ovládání, které je na jednu stranu dobré, na druhou stranu trochu zvláštní. To, co je na nich dobré, je to, že se ovládají intuitivně, to znamená pravé sluchátko ovládá spuštění přehrávání, zastavení přehrávání a levé aktivuje transparentní mod, který funguje tak, že přestane přehrávat hudbu a zároveň vám zapne mikrofony. Je to nejjednodušší metoda, jak komunikovat s okolím. Jenom vás začne mluvit, sáhnete si nalevo a mluvíte s ním. Je to daleko praktičtější než hlasový asistent, takže si myslím, že tohle je jednoznačně vychytaná funkce. I zde najdeme aplikaci, která se jmenuje Bang & Olufsen App. V ní si můžete nastavit chování sluchátek, jejich transparenci, nastavení equalizéru a podobně. A rovněž tam najdete také videomanuál. Videomanuál vám ukazuje, jak se sluchátka ovládají, jak se používá nabíjecí krabička, jak se používá indukční nabíječka a tak dále. Ta aplikace je velice pěkně provedená. Osobně se mi líbí mnohem víc než ta Sennheiserovská. Naproti tomu mě překvapilo to, že se sluchátka automaticky nezapínají při vyjmutí z krabičky, že se musíte aktivovat. Na druhou stranu vydrží na baterce úplně bez problému, to znamená, když nechám ležet na stole oboje tato sluchátka, tak po 14 dnech ty Bang & Olufsen můžu zapnout, můžu se dát do kapsy a můžu s nimi jít. Zapnuje, vím, že to bude nabité bez problému, u toho Sennheiseru tu jistotu nemám. Osobně si myslím, že ty Beoplay jsou daleko vyzrálejší produkt, že je vidět, že už je to druhá generace, vychytaly se tam chyby, vychytaly se tam problémy, to balení je bohatší, dostanete k tomu větší USB kablík C-čkového typu, Sennheiser má jen takový maličký, tak je to C-čko, ale je mnohem menší, plus dostanete o jedny náušníky více, osobně si myslím, že ten Beoplay se asi povedl z hlediska té praktičnosti víc. Na druhou stranu, čistě z akustického hlediska mi vyhovují ty Sennheisery mnohem víc.
hrají prostě perfektně, celá bezproblémově. Jediné, co by měla firma vyřešit, je ta baterka. Osobně si myslím, že pokud si chcete koupit kvalitní True Wireless sluchátka, tak toto jsou nejlepší možné modely současnosti, které máte. Ty Beoplay hrají krásně středově, referenčně. Je to krásný zvuk. Pokud chcete sluchátka, True Wireless sluchátka, která hrají velmi podobně těm velkým masivním sluchátkům, nemáme jinou variantu než ty Sennheisery True Wireless Momentum, protože hrají naprosto perfektně, ten jejich zvuk je skvělý. V případě, že se rozhodnete pro tenhle ten model, vám ale doporučím, abyste si k tomu asi přikoupili službu okamžité výměny, kdybyste s ním měli nějaké problémy. A musíte si pamatovat, že ty Sennheisery je vždycky lepší nechat přes noc nabíjet, abyste měli jistotu, že to bude skutečně celé nabité. Nože, dámy a pánové, tohoto jsou nejlepší současné modely True Wireless sluchátek, které si můžete vybrat. My se velice těšíme na to, až přijdou ty další. Těšíme se na PowerBeats Pro, ty vypadají velice dobře. A rozhodně se těšíme na nové Soňáky, které podle všech informací, které máme, vyřešily většinu problémů, která měly ty předchozí generace a přidaly spoustu nádherných funkcí navíc. Takže vám děkuji za pozornost a příště už snad vyzkoušíme tu nejnovější generaci.